vedoucí samoobsluhy. A proč do toho musel dát všechny trochu? Ale prosím, ty taky ve škole děláš, co můžeš. Spoléhá ve 2020 na Joy Family. Po svatbě bez rodičů? Žením se v Praze a nikoho z vás nezvu. A hledání ztracené nevěsty? Kde Marta? No odvezli ji. No to se přece dělávalo, ne? Se s úlevou vrací domů. Tak, paní Dubňáková, jak se ti to líbí? Stříbrná pila v úterý ve 2020 na Joy Family. Vedoucí samoobsluhy. A proč do toho musel dát všechny?